Budoucímu vývoji centrálního Smíchova se věnuje výstava, která je zdarma k vidění v galerii Prahy 5. Věnuje se zejména návrhům, jak by mohlo vypadat okolí náměstí 14. října, a to jak z dílny profesionálních architektonických ateliérů, tak z tušky a rýsovacího prkna studentů architektury pražské ČVUT. Jsou tady dva druhy návrhů, jednak jsou tady návrhy architektonických ateliérů, které si zadala městská část, to je A69 architekti Cíler Marány, pan architekt Cíler a architektonická společnost Helika. A potom tady jsou návrhy studentů Fakulty architektury ČVUT zejména, kteří na výzvu městské části nebo ve spolupráci s městskou částí připravili své vlastní studentské práce. A to území dneska je ve velmi neutěšeném stavu. Když se podíváme na stavbu například jaksi kulturní památky objektu Podhajmka, v jakém stavu ten objekt je, tak samozřejmě záměr městské části, aby to byl reprezentativní objekt městské části. Městská část nemá žádný reprezentativní prostory. Nepochybně celý území náměstí 14. října dnes není v dobrém stavu a je potřeba ho řešit. Pracovali jsme na návrhu radnice jako reprezentační části pro Prahu 5 Smíchov. A zabývali jsme se teda stávajícím řešením, nepočítali jsme s průrazem v podbotanickou nebo ulicí v Botanice a navrhovali jsme radnici jako administrativní budovu a já osobně jsem se pokoušel najít nějaký archetyp, který by jako budovu radnice mohla vyjadřovat. Návrhy umístěné na výstavě by určitě neměly být samoúčelné. Při rozhodování radnice o skutečných změnách tohoto prostoru budou hrát významnou roli. Radnice taktéž ocení, když se k vystaveným návrhům vyjádří veřejnost a favorizuje například ty návrhy, které se jí líbí. V momentě, kdy městská část rozhodne, že jaksi na některém z těch území bude chtít realizovat nějaký záměr, no tak potom samozřejmě je v úvahu a jaksi podnět, ty podnětné návrhy jsou podstatné pro to budoucí rozhodování.